Dobrý večer, děkuji uctivě, dobrý večer. Děkuji uctivě, dobrý večer. Prosím vás, to víte, že jsme nejplešatější národ na světě? Teda dám, žen se to netýká, dámy tím netrpí. My jsme nejplešatější na světě podle nějaký tabulky těsně před Španělama. Tam je to na úrovni statistické chyby. Ale prosím vás, pozor, jo, nejdřív jsem se taky trošku lék, ale opravdu nejplešatější ze všech, ale když se podíváte na příčiny, oni studovali, jestli to je stravou, zjistili, že máme málo vitamínu D, no, máme míň sluníčka, nebo tak, že máme poměrně těžkou stravu, omáčky, maso a tak, ale nakonec se ukázalo, že to není tak podstatný. Nejpodstatnější je tam působení těch mužských hormonů, zejména těch androgenních, prosím vás, a testosteronu. A když je hodně testosteronu v tom organismu, tak on vytlačuje nějaký ty kapiláry nebo něco, co vyživuje ty vlasy, takže oni nemají dost výživy, prostě ty vlasy vypadají hrůzou z toho testosteronu. Čili se ukazuje, že my jsme jaksi pořádný muži. Ne nějaký naondulovaný jako, ale plný testosteronu a androgenních buněk nebo čeho. Čili je to vlastně znak mužnosti. A když jsem si četl ten článek, tak nejvíc mě nakonec zvednul první hlas v té diskuzi, který říkal, přiznejme si, že vlasy jsou něco jako chlupy v nose nebo podpaždí. Je to v podstatě zbytek po opicích. Dneska se každý člověk slušnej holí všude možně, tak nedělejte z vlasů vědu. Přesně taky, proto si to stříhá.